Takže ahoj, já vás vítám u dalšího dílu Vaření z domovnici a dneska budeme vařit její tukpao chicken, tukpao vole. Vidíte domovnice, už zaznám tady s tím svým prostě radlem stezka. Ukazuje to svou velrybí ploutví tady na tento hnus na talíři, takže jdeme na to vole. Jaké tu má klíčky kurde, takže vezmeme tuto dřevěňášovou desku, knife. Knajfa bereme z YouTube, ho přímo vezmeme knajfa. Big bowl, vole, a tady jakési měnso. Dveřice se zaznám zabouchly. Watch those fingers. Jakési tlusté prsty máme, vole, sledovat do domovnice. Ty vole, to byla rychlost, viděli jste to? Ty vole. Tak vaří domovnice, kurde, tato rozsekne, vole, jedna báseň. Cornstarch, vole, co to je za zahnus? Jo, počkej, to potřebuji toto. Table spawn, ještě potřebuji vodu zase z lednice, to je taká úchylárna, vole. To zase tu není, to je ve skříni, tady s touto klikou, socialistickou, vole. Wooden spoon, zase tady tato keltská lžíce. Vodu si vezmu z lednice, vole. Soj sauce. Zase máme saudskou Arabii na žijící, kurde. A to je co, jako? Prach ze sklepa. Ano. Já ho sice prach ze svého sklepa nemám uložený v takovéto krásné mističce. To opravdu ne. Nicméně. No ještě dneska prosil bych. Jakási čínská hudbička nám to teď tuto neto. Small bowl. Kysi bowling tady. Tady toto nechcu. Sesame, zase z toho sesamu. Nebo Esam se jmenuje ten obchod. Sesam myslím. Sesam. No Esam je taky, ale ještě tu existoval Sesam. A to nevím, jestli to ještě existuje. No to ještě jsem byl, vole, malé děcko, jak to existovalo. Tak nevím, jestli to ještě existuje dodnes. Víte, co si? Nevidím to? Vinegar. Jaký si odstíjáš. Odevřeme tady tento. Co to je? Rice cooking vine. Jaké si rýžové víno. Dáme si opět na lžící Saudskou Arábii. Nakýdáme to tam. Prach ze sklepa v druhé misce. Tady olej ze sesamu, tam nalijeme na to. A ještě tady tento prach ze sklepa. To je asi prach ze sklepa od nás a od domovníka. No, ten jeho je hnusnější. Můj je taky krásný prach. No to je opravdu nádhera, vážení přátelé. No co s tím za vás do prtle? No, ale dělej domovnice, kdo má čekat, než ty se vysmolíš na tom záchodě? No co s tím? Maso jaké si zás vole? Big bowl, velká bowly si tu dáme. Cook oil, vole. Pánvu tady plesknu wok, vole. Wok to je, vole, copyright. Tady toto plácačka přes šamstrovu, prdel. Tady vytáhnu, vole, jakési kašefs, jakási bramborová kaše tady, vole. Toto, keep away from it, prosím tě, drž hubu, ty domovnice hnusná, vole. Tady to naliju, vole, tady tuto extrakt, vole, z trávy. Vykydáme tam bramborovou kaši na to. Vole, tady to promícháme, tu bramborovou kaši, vole, jakési mandarin kaše to jsou, vole. To je opravdu hnus, vážení přátelé. To děláme to tukpao vlastně, že? Tak už to chápu, proč je tukpao, bo to je tuk tady toto. To je opravdu, vážení přátelé, hnus. Ještě raz to máme. Jo, máme to přidat tady k tomto bordelu. K té bramborové kaši. On vypnout. Vypnout tohoto šmejda. Pam, pam. No ale dělej dostálko, prosím tě. Tak, kontinuuje.
Tak, zase to dáme na to, vole, co to je za stadion. Žíce, vole, hliníková zakázaná. Olej. Dále potřebujeme tady tyto jakési raky, vole, co to je. Zavři ty dveřice, o tě urazím. A tady to, co to je tady toto zahnus. Chopet Ginger. Jakési nakrájené sádlo, nebo co si takového to je. No, nalí si ten tuk. No, já už to vidím, jak to vystačí na celou páne, opravdu. Hodíme tam ty raky. Promícháme to tady touto keltskou, vole, nabíračkou, nebo co to je, vole, nejsem nějaký kuchař, kurde. Jo, tady toto, nabereme to sádlo nakrájené. Ano, pěkně. Pleskneme to sem. Jakýsi tady tento čínský talíř, kurde. A tady to maso. Fried chicken. Jakési kuře. Jakási kura. No, nalijeme tady to, tento hnus. No. A. Ráci už nám vyplavali ven. To je jako hotovo, jo? To je velice nechutné, vážení přátelé, toto. Level completed. Bonus. No, zase nám to dáno. Dvě hvězdandy. Jo, není to kompletní. Jak se nám zasekla ta hudba? Super, opravdu. Kisi bugísek nám tady nastal. Lehký. Zase jenom dvě, vole. Nějakou si balalajku to tady hraje, kurde. To bez tak domovník ve své ožralosti už nám tady hraje na balalajku, kurde. No, vážení přátelé, já se s váma tímto loučím od našeho Tukpa. No a příští díl už by mohl být možná i poslední, protože to je pořád dokola toto. Pouze pokud chcete. Ještě další díly vyloženě chcete, musíte mi to napsat do komentáře, jinak další díly už nebudou, bude tento poslední. Protože jednak to je pořád dokola, jo, jakože ne, že bych jsem to nechtěl točit, ale to je pořád to samé prostě. No, takže se mějte krásně, prosím vás o lajky, komenty a odběry a... Uvidíme se teda příště a ještě u jiných her a ahoj.